Tak já vás tady vítám, police, opět. Já si to tady ještě sbírám. Tak, ať to tady máme připravený, je tam zase nezarostou trávou balíky. Takže máme tady siláž, tentokrát na prodej. Já to tady naplním. No, takže jsme jeli víceméně podle toho plánu, jak jsem vám říkal, že našetřím na tu sušárnu, tak to se povedlo. Sušárnu jsme koupili chmele, půjčil jsem si od banky úvěr i na tu chmelnici. Tím byla teda jako velká laborace, tím se vlastně sklízí. Nakonec se to vyřešil tak nějak kuriózně, nemyslím, že teda ten chmel se měl sklízet tak, jak jsem ho sklízel já, ale to ještě si v nějakým dalším díle ukážeme, protože chmelnici už máme, ta už nám patří, už jsme po první sklizni, takže si budeme moct ukázat ten výrobní postup toho piva. Snad jsem na nic nezapomněl, mám všechno. Jo, teď já tam jedu, když už teda to mi tam víc nevejde. No. Můžu to nechat tady odstavený. Jak vidíte, došlo i tady na balíkování louky. Všude jsme makali, kde se dalo. Takže nějaký ty peníze jsme vydělali. Tak. Takže kam já bych se přenesl jako první, aby jsme viděli ten proces, co tam všechno potřeba. Tak, já se podívám, kde mám tu liasku, jestli mám u česačky, nebo jestli mám... Jo, tadyhle. Takže já jí mám u česačky, teď je otázka, jestli mám... Jo, tam máme ještě chmel. Takže doufám, že tam je dost místa, že to budu moct vyložit. No, tak je rozsvítí, že jo? Teda si najel pěkný lůdy. Ještě vypřu zrcátka tady. No tak znova. Tak, vysypeme chmel. Do česačky, ta ho očesá a udělá z nich malový šišky. Takže, jelikož my už jsme sem úrodu navezli, tak ono to dělá chmelový šišky a biomasu, tak my si tady naložíme už ty odčesaný ty chmelový šišky. A odvezeme si je do sušárny. Tak. Jo, tak už trefil za vrátku. No, jsou to tady úzký prostory. Kde špatně vidět, takže taková divočina pro mě. Auto, macha. Tak. Tady máme tu sušárnu. Já teď mám takhle.
Tady jsme zasadili kukuřici. Ne, to není naše kukuřice. No, my jsme ji taky zasadili, ale tam se sousedi opičej a zasadili jak. Ježiš. Zapotně, to je něco. Tak nevím, jestli to bude potně. To tak málo svítí. Aha, tak ono to asi líp svítit nebude. Veme to z kabiny, to bude snad něco lepší. Já to se nebudu tolik rozjíždět. A tady to nikde nevím látit. Takže. Krásně. Naševý dobytky. A tady je naše pole s kukuřicí. Jak mám vždycky u každé stavby nějaké to pole. Už jsem říkal, že už jsme tam. My jsme teprve ještě jinde, tak ubrzím. Já jdu do práce, nechce být. Tak. Ale jak já si tam najedu v té sušárně? Tady je totiž cest mnoho. Ale otázka. To jsou taky vrata úzký. To je jediný. Já jsem zvyklý, když si něco někde stavím sám, že to mám prostě veliký ten prostor, no. Tady to zrovna nemá. Tak. Co ještě? Dobrý. Počkej, to je nějaká zrada, jo. Musíme popojet. Říkej, že jak jsem sem bez minule tu várku, že jsem to zaplnil. Prtínka. To je 4G. No fakt, že jo, tyhle. Ono totiž, no, přesně tak, není dost místa, no. Jo, ono se vám to přikonventuje stejně jako mouka. Tady na ty pytle. Pěkně napitel. To jsem myslel, že vyložím šišky, naložím slad. No nevadí, já dám šišky do sila. Tak se, tady proto budeme muset pak valníkem. Tak se to aspoň tady navyrábí. Tak. Sušárna dělá takovýhle tupinky, jo. A dělá to celkem svišně, takže... Ale jak říkám, no, na 1000 litrů jsou 4 pytle, takže... si s tím vyhrajete. No, tak já si to zase odvezu, no, smysl, že... Podle počtu pytlů jsem myslel jakože... Ještě podívám, že se něco nezbortilo. Já jsem sem totiž dovez jeden ten nákladáček. A říkal jsem si, to už mám tolik pytlů, to tam bude místa, no tady ty. Ježiši, co se zase stříbe dveří. To jsou nájezdy, výjezdy. No tak to sem pojedu pak s traktorem.
tady kolem toho ovčína. Původně jsem měl záměru ho tak koupit, ale nebyl na to čas. Tak jsem říkal, bez ovčína se obejdem. Mám ho teda v každý hře, takže už to není ani tak zajímavý. Já tam já vlastně jedu, jo, tady jedu kolem toho, tam já nepotřebuju do lesa. A teď to se zpátky. Tamhle. Jo, tamhle vidím náš majetek. Takže. Počkej, to jsou naše sojové boby. Jsme doma. Hello boy. Tak. Já se tady protáhnu někudy. Je, strom, bacha. Tak. Tady nám naše políčko odpočívá. Je teda skultivovaný, pohnojený, ale ještě jsme ho neosadili. Nebyl na to čas ani chuť, ani síla už. Prostě těch polí je hodně a... A co, už krabe se? Už krabe, no. Tak, šišky vyložíme. Já je tam odvezu jindy. A my teda si to namíříme do sladovny. Já si popoženu čas, protože ono jde prdvidět. Když já prdvidím, tak vy asi tak. Ale jo, prostě hodinka a už je tam prostě ty šišky, už je to tam utpaný. No. Jo, prostě tam musíte každou chvilku běhat. Ten malej objem, to je prostě bída, no, tam těch pytlů. A kudy já to projedu? A to projedu, kudy to projedu já. No. Takže. Zajedeme do té sladovny. Ty ošklivý stromy, co nejdou pořezat, co neukazují vůbec řezací symbol. Už, ne tak divoce. Tak, směr sladovná. Zase nejel někam do pryč. Počkej, zase jedu někam. No jasně, jedu na druhou stranu, ty. A nikdo mi nic neřekne, jedu blbě. No, jsem jel k rybárně, jo. K rybárně, k mýmu hernímu zklamání. Tak. Takže do sladovny pro slad. Do benátek pro šperáty. No, nezbrzej to. No. Tak půjde to po kabině, nebo tam budu muset vzít po korbě? Dobrý. Takže slad. No to je parádička. Tak slad by byl. Tak teď, kudy já tam pojedem? To se projedem tedy. Já si budu dávat takový jako orientační body, jo.
že když jsme pivovar kdysi kupovali, tak jsem tam měl z druhé strany vyhlídkovou jízdou, ale počkej, vytoč to, jo, dobrý, no. Tohle snad ani převrátit nejde. Tak. A jsme páni silní. Počkej, já se přiměřeně stavu vozovky. To nejsou ETS, kávo. Začínám 50. Na nějakou tu neplechu, že? Děle oko zákona. Bůhý, kde mají radar. Tak doufám, že tady takhle rovně. Furt rovně. Vidíme. No, pod tímhle mostem jsem jel asi 20krát. Překvapila mě ta chmelnice, že to mělo docela velký výnos toho chmele. To jsem byl teda nadmíru překvapený. Nevím, jestli to mělo za to jako... To, že jsem použil takovou sklízecí techniku, jakou jsem použil, nebo jestli to má takový výnos normální. A je, pomalu. Tak. Teď já nevím přesně 10, co bude vykládá, takže to bude taková sranda nič. Pan majitel a neví 10, co. A tak. To budeme trošku ty vole, to je úzká díra. Takový pro nákladáky, jo, tohle potřeba. No po těžkoště. Já bych řekl, že se to bude sypat tamhle. Vidíme. A výborně, ale má to i ukazovatel. Tak, to by bylo. Zlata máme, jo. Nevím, přemýšlím. Pečic. To je taky prd vidím, ale... Podíváme se teda. Tak. Tady se budou dávat. Myslím ty šišky, ale tam se budou dávat palety. Čky. Tady se budou dávat palety. Krajta, tak paleta tam asi ještě vyjde. No. Takže takhle, jasně, a tam už budou hotový. Takže ty triggery tak nějak... Triggery jakž takž máme, kde je co. A jako... Kde se nám dá se s nimi pořádat.
Tak tímhle zajedu nějaký sladovně, já myslím, že to nebudeme potřebovat, budeme potřebovat traktor s lečkou. Uvod, zemi nálet. Jdou po nás se zadu. Tak, já tam dojedu. Já svoji škodovi mám tak rád. No, opatrný. Takže od minulého dílu jsme tady za ten týden, co se nevysílalo, zhruba tak 30 hodin nahráli. No. Říkám, s tou vinicí, to jsem vám chtěl ukázat, dal jsem si úvěr a chtěl jsem nejdřív to mít na záznam. Ale bez saveu jsem ten den točil dál a vyráběl a vyráběl, no a pak jsem to omylem uložil a říkám, no a už nic neukážu, protože už prostě bych přišel o ten progres. No, takže jsem propásl nákup toho chmelnice na půr vinohradu a jsem ve 22. Ale tak pak už jsem zase říkal, vyzkouší si jak to kde se sklízí a čím a to. No, to mi zabralo hodně času vyzkoumat čím co sklidit, protože já tady obecně v 19. mám několik set modů, který zabírají asi 45 GB. A já i když hraju nějakou mapu, tak už nepoznám, co patří k mapě a co je moje, protože už je tam toho za ty roky tolik, že prostě to nemám oddělený. Tak. A ještě jedna várka, ale už tam asi nepovezu, tu si nechám tady nikde jenom připravenou k odvozu. To tam dám, to tam dovezu, až bude někdy čas. Už. A jakože čas bude. Protože to nejhlavnější už máme vyřešený a zajištěný. A teď už prakticky, jak tam nastavíme správně ten setup té výroby, tak už to pojede samo. Takže na to se těším. Tak, to já myslím, že tady už můžu nechat jak to je. No, tady máme ke sklizni kukuřičný pole, dvě hrachový pole, soja. Máme tady 4 neosazený pole a tady máme zase kukuřici, no, ale jak říkám, no, já se teď věnovat nebudu, na to není čas. Tak, já jsem potřeboval tady vozík uvolnit. Takže jsem si naložil našima krásnýma produktama vyrobenýma přičko slípky. Dobrý. Jak jsou na tom prasátka? No, tam by bylo potřeba naložit. Kravky jsou taky na půlce. No, tak prasata už se nám namnožila na full, už se nám další nedělají.
Takže až prodáme poslední slepici, co máme v té vlečce, tak už tam budeme vozit prasátka. Moje to jako jedno, ale jak vidíte, mrva, močůvka, už to krásně generuje. Mlíko už taky já ho nebudu asi zpracovávat, ale budu ho prodávat rovně, jak bude vhodná cena. Tak, podíváme se na ty ceny, abych viděl, kam s tím je. Ale podíváme se na vývoj cen. Já jsem vzal nahoru. Takže. Chleba. Velký sklad zboží. Takže tam je velký sklad zboží. A máci. No, každý máci. No. No, neměl ti jako... Tak jsem slepé, nebo co? No, ty hory nahoru, což je jenom dobře. Máme maslo, kůžně. Restaurant. Tak mi to vyměním kolem restaurantu, já to tam vyházím. To je asi tak nejjednodušší. A to tam vyházím ručně. Tady odpásnu, tam to tam neskočí na trigger. Jdeme to tam vyložit. A já si rovnou tady necháme ty soudky, naložím je jindy. Tak to sem. Výborně. Jako. Ale. 855 za soudek. Není to špatný. Samozřejmě, si chce ten herní čas trošku prodloužit, tak si to může dát na tu nejtěžší obtížnost a ty ceny bude mít poloviční a bude mu to všechno jednou klik trvat, jo, ale já jsem prostě chtěl aby se někam dopracoval. Takže tím pádem ty ceny mám lepší, že to mám na nižší obtížnost. To je jenom tak, kdyby někdo chtěl si ten zážitek užít a víc si věnovat té výrobě, tak si tam může dát třetinovou cenu, že jo, na nejtěžší úroveň a zabere mu to všechno třikrát tolik času, že jo, než si na něco udělá. Paráda. Takže 8 soudků prodáno. Nějaké nakřivo. To musíme dávat. Nebo až pojedeš přes ty díle, nic to neveme. Tak. Když si to pětnem. No a jedeme do toho velkoskladu.
Počkej, se mohu ještě podívat, kolik i za maso je ve velkém skladu nejlepší. Takže já to zkombinuju. Já mám takový menší masakr v masně. To konec konců uvidíte, že tam přijedem. Jo, že tam mám jedno vozidlo na... Ale já to tady... Dneska to vemu na hulvát a sousedovi přes pole. Já už jsem tady na výjezdu s jednou fůrou. Tak... Já to odpoutám. Jak jsem honil ten čas a rval jsem tam. Tak prostě tady nastala situace. Těch paletek je trošku víc a já jsem neměl často moc odvážet. Takže my si tady k masu ještě nějaký chlebu přibereme maso. Paletky tam nemáme. Tak si to tady trošku zarovnáme. Tak. No, ale moc ne. A už to zase jede. Už to zase jede. No, když už tam pojedu, že jo. To je za stejný peníze, jestli pojedu jenom s chlebem nebo ještě s masem. Ale ať tu nemáme prostoje. No, já myslím, že z nás byl mý radost takový velký sklad. Ježišmarja. No. To je halabala, ale naházu. No, tak když vezmu tohle řeznictví, tak to je 10x rychlejší než ta rybárna. To je prostě... Takhle, pokud teda si nechcete zkazit herní zážitek, tak ho nevyužívejte, jo? Protože to pak vygeneruje dost masa za krátkou dobu. No a... To za dobrou cenu. Ale se jako když vám jde o to si vydělat a nechcete vyloženě nějak podvádět, tak tohle to je takový způsob, který nám tady tvůrci mapy dali, jak si vydělat. Já to tady jenom prostě přeházím, jak se nám to tady zase uvolní. Že než bych to já naložil. A... No jednou to odvést budu muset, no. Poslední pět slepic poká. Neboj. Neboj, my tě doplníme. Ale. A vás si vystřídají prasátka, no, ať je to trošku spravedlivý. Prasátka už se nám namnožila. Močůvku a mrvu celkem máme dost. Budeme sem vozit. No jo. Tak je. Tak je.
No. To málo. Tam vyloženě těžší na tom hlavníku. No. No, já to takhle. A golky, když na sebe furt tak upozorňujete. Tak, tady volá příště prasátka. No, vytočím to, to zjistíme. Pošťouknu to. Kolegů. To mají úzký vrata nebo ne? Nebo projedu? A jo, projedu. To je dobrý. Tady já to vemu. Kde tam jsou vlastně ty koleje? A to pojedeme vyhlídkou. No, zjistil jsem, že teda nám bude stačit jenom jedna ta chmelnice, že tady tu druhou kupovat nemusím. Takže já myslel původně, že to bude mít výnosy tak poloviční nebo třetinový, ale při těch výnosech, co to mělo, tak si myslím, že ta naše jedna nám vystačí. Co mě teda ještě zajímá, jak rychle se to pivo bude vyrábět. Tohle jsou kvíl. Takhle musím celý oběd. Já totiž kur, jak jsem si myslel, že tam je vyznačená polňačka, jo, tak to jsou koleje, jo. Proto vždycky, když jsem tam dojel, tak mi tam překvapily koleje. Takže to byla taková jako moje mýlka v tom.
to všichni to bílé, nic nejde, je to dobrý. Jo, jak jsem si myslel tady, že to vždycky v obědu, tak to by nebylo po polněce, ale po kolení. Tak. Kolem našeho pivováru. Takže jak to tady bylo? Počkej, neměl já to mohnout tady. Možná jo. Oho, tady je zase benzínka, to je, mě to vždycky mate. Ale to je pořád. Počkej, neměl se uhnout. Matere jak čelka v lese. Ej, kam pak, pojďme tam slečna. Ty tam vyšlapuje do potravy. Tak uvidíme, kolik nás ocení. Jo. Tady je problém s tím, že ten trigger to má v jiný výšce, tak to musíme trošku pomoct ručně. No, jako 1300 za tu. Paráda. No, kde vidíte? Penízky jsou téměř. Mám nějaký 60 tisíc během chvíli za prodané výrobky. Já ještě to tam. Ty jsem blbej, no, vlastně mě zbyde. Takže nemůžu jet srpnou pro šišky, já musím ty přepravky zase odvést domů. Jajta krajta. No tak. Takže doma ještě vyházíme. Domů ještě vyházíme bedínky právě. Jsem býval měl vzít tu druhou lečku. Asi to tak udělám. Šoupnu tadyhle někam ke zdi. Ten tady dotankujem. No hele. Už to tam teče. Tak 113 euro. No pěkně. Tak. Jo. No, odvezeme tady. A to zmizne a vyprázdní nám to tu vlečku úplně, takže my pak budeme moc jet rovnou pro ty šišky. A asi už máme nacvičenou lepštáč.
doufáme, že se to nestratíme. Jak je benzínka na téhle straně a pak i na tý druhý, tak já pak jsem dezorientovaný, kde jsem. Když mám třeba vyklou mapu nebo tak, to říkám, jsem z téhle nebo jsem z tam. Tak, ne. Tady projede. To fakt tady paráda, to řeznictví. Se vám za den nageneruje takhle ten malutíček a mám to dopravy 60 tisíc. Než když máte prostě tam tu rybárnu a jde vám to za den dělá jednu belíku a... To je fakt hodně velký rok. No a tak co naděláme, no. Dáme ještě od něj nechytit. Zase jo. Říkám, že co lítá. To je to slečna nebo pán? No. Ty houka, jo. Nebo nějaký další to. Celkem jde, tak vyskočíme jenom už, je to těsně. Tak já musím kousek udělat místo. Zase tak hubenej nejsem. Tak co, otočíme produkt. No hele, máme 207 tisíc, to je paráda. Nevidím, ale už jedu po No, to jsem líp po paměti a... Jak vidíte, tak je jako žádná velká sranda. Že by to byla svalová paměť. Vrátit si nebourej. Já nemám rád ty stromy, já když hraju takhle z vrchu. Je to tam prostě zaclání. Proto já vždycky vyřezávám ty škarpy, jo. Bych tam měl prostě pohodičku, jo. No, to jedeme jenom my, jo.
Aval na plný koule. O, nabereme ty šišky, vezeme to našeho pivuáru. Pak největší sranda bude s těma paletama. To přemýšlím, jak je teda jako šikovně naložit. A hlavně na co je naložím. Asi jako zřejmě využijeme nějaký jiný dopravní prostředek. A uvidíme, no. Že ty naše obě štěrky, ty firemní, ale ty jsou teda pěkný krámy rozhrkaný. No, to už si druhu, mě to víc jak 43 nejde, takže 50 ve vesnici je splněná. Tak. My tam pojedeme, to zkusím z téhle strany. Tohle to tam nějak najedu, ale to je otázka, jak se tam já otočím. Máme nějaký prv místo ve dvoře. Počkej, já... Který by to udělal jako já dělám, že to má dva vězdy, že to je průjezd. To bylo ideální, jo, ale na to jako... Vole, už jsem se tam zasekl něco, no. Jasně. Ještě nejsem ve dvoře a už jsem se zasekl. Tak, dáme tomu šanci, ať se to vyrábí. Tam nejdřív naházím tak. Když se to zapne ten kravál, no, už to jede. Srandy kopec. No, jsem zvědavý, kolik jich teda jako vyskládá.
Jako živý pytle. Jak pyšný princezně, ale. No. Všechno to tam asi rvát nebudu. To tam z jedné strany necpalo, z druhé mi to nepadalo. A já myslím, že prouka... No tak... Co si to shodím, ne? Já myslím, že to bude stačit prouka. Kurtneme to. Tak, nic nestratíme. A jedeme do týlová. A vypadá to, že drží. Takže se blížíme pomalu našemu pivovaru. Tam si zaházíme ještě jednou. Tak, a jsme tu, z výletu. Odkutnou. Tak, ta šišky se nám házejí sem do toho konťáku. Takhle. Elegantně, ne elegantně, ale no, si to tam přesype, vysype, zmizme to zkrátka.
Skočil, no, jo, to je lepší. Hop. Vidíte, ukuzovatel nabývá. Takže to je v pohodě. A i s těma šiškama bude větší sranda asi, no, že to tam prostě takhle po těch pichlích. Na jeden zátak se toho moc jako nenavozí sem, ale to se dá dělat, no. Kolik to bude 6000? Jedno tomu já. Tak, teď je otázka pro ty palety, s čím my tam pojedeme. A jak my to naložíme. Tak. Buď bych tam teda teoreticky mohl i s tímhle, ale... Já nevím, jak se tam prostě, jak tam s tou ještěrkou. Že já myslím, že tenhle valníček nemá sklopný ty boční postranice. Jak my to teda naložíme, ty palety. Ale to uvidím. Budí na místě. Když tak teda si budeme muset nějak poradit, no. Mrknu cestu. My to máme. Tyri, tady máme. Jo, takže dolů a tady pak uhnou. Tak skoro z kabinky, ať to tolik nerachocí. No a když se nám podaří nalodit palety, jak ručkami to byla. To jsem zvědavý, jak rychle se to vyrábí. Pivečko. Tak, vlak nejede, to je dobrý. To tady proslyštíme. No. Dneska jsem si vzal volno, nebylo mi jak. Dobře, plus jsem měl plno práce tady ve hře, jsem říkal, využiju příležitosti a natočíme si aspoň jeden díl, děláme si streameče ještě před obědem. No, koukám 12 hodin, oběd jsem ještě nezačal dělat, takže to bude. Lehce začíná mít hlad. Já moc nesnídám většinou. Takže... Jo, bylo to náročný, ale půjčku jsme splatili, takže teď ty vole, to asi někde zase chcel. Ale ty kule. Zase ty blatníky, vole.
Tak, už to dojedeme tady, jo. Ať to zase o něco nevopřu, jo. Tak. Jo, no ale víš, já tady nechal auto, jo, to jak jsem ve Spidesky, jo. Tak to jsou dvě možnosti, kam to naložit, buď na auto nebo na valní. Ale asi vyzkoušíme oboje. Teda jsem teda zvědavý. Jak to půjde? Tady jakože jsou, ale jak je... Takže jsem je ještě na nic nepotřeboval, že jsem je ještě jako nevychystával. Já nevím, kde se nám spadnou, až je dám jako vy to... Až je dám vychystat, to je otázka. No, ale uvidíme. Tady... Takže... Europalety. Šest palet, dejme tomu. Jo, oni jdou vzít normálka, tak to je brnkačka. Tak já. Tak to jo. No, tak já bych na strachu. Už to jo. No, učiněnej Rambo, ty jo. Patro tomu dávat nebudu. Ale bude to jak, bude jinak, to bude jako spíš jako pokus. Je dobře, jo. Jo. Už jsem se chytnul, už vím kam jedu. Já jsem zvědavý, ale kolik nám to tam připočítá těch palet, je. To mi zdá ten objem nějak malý, jo, jako. Hezký, že jdou vzít ručně, to je paráda, jo. Ale ty, už pak neprojezdil Mailand na půl, než tam přepravit nějaký množství, z kterého to začne vyrábět, jo. No, uvidíme. Jadadadada. Tak, to je. Uvidíme, až tam hodím ty palety na trigger, kolik to ukáže, že si tam je.
Já jsem furt zvyklý v tisícech litrech a teď najednou. Mně to zdá jak málo. A koláček, kolejáček, kde jedeme? No jestli to bude fungovat, to bude paráda, bude... Dneska bude kratší díl. Začnu pracovat na obědě taky. No, ale jo. Už se těším na pivečko. Teda jenom ve hře, jo. Doma žádný nemám. Tak. Stůj. Tak vidíme, kolik to nahodí těch palet, když je tam, když je tam jebnu. Ježiš. A už se něco děje. Víš to? Fabrika, ty vole, se rozezvonila jak zvonkohra. Ty kráso. No. Tak ukažte, já zrychlím čas. Dostatek, jo, to jsou ty. Takže tady už máme nula palet. To bylo jasný. Ale pozor. 200 litrů gambáče, ty kráso. To je paráda. Ale takže já na 200 litrů piva spotřebuju 3 palety. No. Tak je paráda. Dokonce to i unesu bez jakýchkoliv těch. No, to já nemusím používat tamhle toho zmetka. Krása. Tak se podíváme, jak to teda je. Pivovar. Vidíčko. Šišek dost, sladu dost. Jo, která chybí teda ty, no. Kapacita je 3000, no. Chybějí nám tady paletky, no. A to je asi tak... To jsem se trošku obával. Že ten malej objem palet dělá i malej objem... Malej objem výstupní. Ale... Tak jako na druhou stránku, jo, se s tím jde dobře manipulovat. To si budem povídat, nemusím tam přeškovat s ještěrkou. Takže pivo máme. První 200 litrů, pohodička. Jo, paráda. To se mi jako líbí. Já se tady ještě pokochám. Pokochám se tady tím. No jo, paráda. Takže pivečko zajištěno. Já ještě teda zajedu pro jednu ty palety.
No a nějakým příštím díle bychom se mohli podívat na sklizeň, na tu chmelnici. Já mám teď největší problém, že mám zaplněnou tu česačku i to. Já bych jako mohl ten chmel začít sklízet už teď zase znova, jo? Čili mezi tím už mi tam dorost, ale já prostě bych ho musel vozit normálně do toho, do sítky. Takže já ho zatím nechávám v tom. Tady je otázka, jak já budu schopnej rychle zásobovat ten pivovar, protože jak jste to viděli, tak mě každý dvě herní hodiny se tam naplní prostě ty šišky, takže tam já budu muset mít valníka to přehazovat s tím, jakože ten valník za ten jeden herní den naplním. Takže to budu muset tady vozit do toho pivovaru. No a ty palety, no, to jako jich složím velice málo. Já je tentokrát zkusím složit trošku bokem, že by se mi vešly třeba 4 ty palety. Ale tak, já si tady víc nadjedu. Nebo myslím, že si víc nadjedu, to se nechytím oblaků. Jo, tentokrát jsme to udělali, oklupli. No. Tak. Zase nějakou zkratku, ne? No, elektriku. A jak řídím z kabiny, ale jedu cestou na cestou. Zkusím dát takhle. Jestli se mi tam vejdou 4. To mohly být teoreticky. No. Ej, do pytle. Jo, to je jako škoda, že to má objem jenom 7 litrů, ale to je jako takovou tašičku jako no. Takže jedný tam ještě na tom pohodě. 4 palety, tak já si jich nechám vyhodit 5. Máme i na příští várku. My jich máme vyrobených mraky, no, tady jediný problém, že to má málo litrů, my na litry máme vyrobených, já nevím, 200, jo. A tady spíš o tu dopravu, no. Já fakt jako nevím. Jako na sebe, abych tam ani neprojel pak. Takže já jsem takhle rád, že mám 4. No, to bych asi jako nic nedalo. No,
jako drací. Se pojedu z divoka. No takže já to tam... Jo, nic rovně vůbec. No asi jo. To než to člověku zase tady přijde do kraje, no. Já tady tu zadní cestu jsem dlouho nejezdil. Ale... Myslím, že za dalších 20 hodin, co budu jezdit tady za den, to budu mít zase projetý, ale... Takže... To bude dobrý, ale... Je to takový všechno roztáhaný, jo. Ta výroba. Já jsem třeba neobjevil mimo toho pivovaru, že by to ty palety někde ještě chtělo, jo. Stejně tak ty desky spily, to mám čistě jenom tady do té truhlárny na ty palety a... Jako chtělo by to víc možností, no. Ještě tam uvažuju, kdybych koupil třeba tu mlíkárnu, jestli tam, co to, tam to myslím dělá nějaký mlíko na paleta, to ještě taky musím vymyslet, jestli. Ale jako, hele, vláček, ty poprvé vidím vlak, vlastně tady nikdy nevím, jako, jednou zahlídnu, jo, ale, jo, no, já musím brzdit, ne. Krásně projel. Vláček, motoráček, no. Takže my to tam hezky doplníme. 14, no. To říká, mohli mít ty palety víc litrů, aby se to prostě... Aby to vystačilo navíc, no. Takhle já tam budu zavážet, já nevím, 2 hodiny palety a... Protože jakoby toho sladu máme hodně, to máme konečně. Když to tak vemu, že máme nějakých 100 000 sladů nebo víc. Šišky, no, s týma je trošku práce, ale jako... Jsou, tak co, vyskáčí to tam samou. Jo, takž, no, ale, je to dobré. Tak, na ukazovateli bychom měli mít 28 tady na baráčku. Kolik tu máme? Máme tam 28. No nic, přátelé. Takže, závazek jsme splnili. Pivo se nám vyrábí. Docílili jsme toho, čeho jsme chtěli. Takže teď už to bude na pohodičku. Ale pěkný gambáček, pěkný, no. Nepohrdnul bych. No, takže jako... Myslím, že to bude dobrý, takže další zdroj biznisu. Další zdroj biznisu je tady. Pivovar nám běží. Celkem obstojně to vyrábí, takže jenom to nazásobit, no. To bude trošku to, no. Takže jo, takže já děkuju všem, co jste dokoukali. Díky za případné lajky, odběry, ať na Twitchi nebo na YouTube. No a příště zase něco vymyslíme, zase se podíváme, co jsme kde udělali. Třeba to tady stihnu naplnit zatím ten pivovar, uvidím, jak bude čas, kolik do toho investujeme. Tak jo, mějte se pěkně a ahoj, ahoj.